Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u 8. Let's Play dílu ze hry Craft World. OK, jdeme na to. A co budeme vlastně dělat dneska? Dneska budeme muset přežít už druhý útok, který nás čeká za 10 minut zhruba cca. A nějaký ty drobný. A zároveň musíme v současné době přežít noc. A já se snažím prokopat semhle do této jakoby nové lokace. Kapinku si to i tady ne, to jsem nechtěl do pytle, tohle jsem chtěl. Kapku si to tady i osvětlím, abych tady aspoň něco viděl. A honem zapte tu ovci. Zapte tu ovci. Zapte do háje tu ovci. Oh ne. Milá ovce, udělal si zásadní chybu. A to, že si vlezla ke mně do domu. Už ti není uniku. To je blbá. OK. Ovce bude za chvilinku zabita. A máme spoustu nových věcí. Jednou z nich je i třeba ta vlna teď, která se mi hodí na vytváření armoru a backpacku. Tak, a já potřebuju teď tady Oh fuck. Oni neumějí chodit sem na mě. Což mi vyhovuje. Takže já si v klidu tady můžu takhle likvidovat. Já nevím, jestli zvládnou doskočit až sem takhle parkourově. Ale tady je docela gangbang zombiáckej. Ale každopádně se tam stejně budu muset vydat. What the fuck, když mi to sejměte ho, než mi zničí ty dveře, já chci. A jako vždy potřebuju hromadu dřeva, které je v této hře opravdu velice nutná surovina, jak vidíte, aspoň ze začátku. A dneska budeme hlavně progresovat a teda budu se snažit progresovat ve skill tree. Nebo prostě, hele, jak jsou najednou efektivnější, jak se vychrápou, dostanou najíst. A takže chci progresovat ve skill tree. A plánu třeba tady napravu udělat novou jídelnu, větší, mnohonásobně větší. A fuck, blbej pal, zase blbý to klíště, tyjo. A tady on má backpack, tyjo. Kdybychom mu ho mohli čornout, co? A to pod něm nezbyde asi, to je velká škoda. No nic, každopádně tady to mi stačí momentálně a tady na mě pořád stále nemohou. Jo, ale jsou schopni se sem dostat. Asi by nebyl špatný udělat ten fishing rod na to, abych mohl tady to rybařit. A počkej, tady to taky se sekejte. No nic, to by bylo na úvod všechno. 3 minuty jsem tady cca asi prokecal o hovadinách a já jsem řekl, že budeme progresovat. Takže Advanced Ironworks. Iron pickaxe, iron axe, to se všechno hodí. Nechápu to, jak to asi abych mohl smitovat pak, protože budeme potřeba profese udělat. Takže, a nehledě na to, že to potřebuji na basic weaponry, prostě zbraně. Advanced Timberworks. No, dneska jdeme teda udělat si tady to. Co já mohu udělat, tyjo? Iron pickaxe, tyjo. Potřebujeme iron ore. A ten mám momentálně jenom jeden, což je raši, takže se budeme muset vydat do dolu. Což není takový problém, jelikož důl tady máme, dokonce i žebřík tady mám. A budu muset to tady vysekat, což taky nebude nějak zvlášť problém. A možná zvolím spíš tuto cestu. Tuto. A ještě tuto. A pak je tuto a tuto. Tak. To by mi mělo bohatě pomoci se tady zorientovat. Lístky se taky hodí, aspoň na ty základní backpacky. A tady potom krásně můžu přejít, co jsem dříve nemohl. A tady myslím, že zatím je iron, nebo ještě něco. Jo, to si dobře pamatuju. Dokonce jeden tady mám spadlý, jo. Tak, všechno to počorujem. A za chvilinku nám bude svítat. Zombíci se snaží utéct, ale je jim to houby platné. What the fuck, to je úplně Rambo slep. Oh yeah. Tady jsou Rambo slepice úplně. No. A dokážete chytit tu rybu? Aha, to potřebujeme fakt jenom fishing, tyjo, na to. No, nenič to, já nechci, abys to ničil, já jsem chtěl, aby si potom mohl chodit a ty si to zničíš, protože jsi prostě totální hlupák.
tak si to musí zničit. On potom nemůže hezky normálně přejít. Vemte někdo tady to? To úplně nechali. No a kam jdeš, no? Kam jdeš? Můžeš mi říct, kam chceš jako lézt? Lupáku. Tady je spousta koulu. Spousta masožravek. Ačkej, tady to byste taky mohli zničit. Ježiš, to je hňup. A nedělej to, udělej tohle nejdřív. Ne, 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 oni prostě budou takhle dělat tohle. Tak jen sem dáme aspoň žebřík. Pak vemte ještě tohle, osvětlete si to tady, kapko, ať tu je vidět. Tak jo. Tady to momentálně taky dám to, já potřebuji víc trpajzlíků, musíme skutečně progresovat. Takže hop, hop, hop. Hop. Hop, hop, zabít ovci. Zabít slepici. Ne, to nechám být zatím. A už mám teda, to už můžu kraftit. Už můžu tady kraftit tohleto. Ta Iron X by taky nebyla špatná. Pickaxe. Začnu těma sekerkama. To je snažší. Teda ty už se mohl hezky krásně dělat a vybavím je všema. Všechny sekerkama. Nehledě na to, že ti můžou i útočit. Co se vyplatí, co je? What the fuck? To moje vychytané. Já nejdřív musím udělat nějaký smity. Water. Ok, na to potřebuje bucket. Že jo. Na to potřebuje plaňky. A na plaňky potřebuju takhle dřeva. Super. Takže musíme udělat nějak si z toho plaňky nejdřív. Mají docela vychytaný, tyjo, to než něco prostavím. Oh yeah, na to potřebuji workbench. Takže musím tady udělat si základní workbench. A na workbench potřebuju co? Oh yeah, iron a stůl. Stůl mám. Stůl mám k dispozici, podívej. Já to tady odsaď nemůžu, takže musím. Ach jo, to je zamotané, to než postavím, tyjo, to bude celý díl v háji, tyjo. Takže dřeva. Máme workbench, podívej. Super, cool, ultra, imba, nice. Pojď sem. Tak, dáme sem základní první. Oh yeah. Oh, ne, to nechci ničit. Ono začalo lejt. Aha, ono prší tady, to je zajímavé. Na půlku bytu mi prší, na půlku mi neprší. No dobré. Ale mohli jste zničit třeba i tohle, protože skutečně ten iron teď bude hodně potřeba. A tady když se prokopeme níž, tak tady je taky i zajímavější sandík pak, takový docela zajímavý. Tady dole už nevím co je. What the fuck, tady už, ne, to je taky hlína ještě, tady jsou taky krystaly. No dobré, hele, slepička, proč žije? A tady to bych měl taky vyzabíjet, tady se to se tu většině množí ty kytky. A ono to nechce chcípat. Tak. Tak. Úkoly byly rozdány. Rozděl a panu, jak se říká. Tady to taky chci zničit. A oni toho mají teď docela dost, jo. Potřebuju proto více trpajzlíků. Tak, už máme workbench, takže kraftíme. Potřebuju teď, můžu udělat ty plaňky, že jo. Abych mohl udělat ten bucket, jasný. Pojď sem. Oh yeah, to nechci zase zapamatuju všechno. A na tom bych se mohl nalevelovat, ne? O, moc to moc to zrovna neleze. A šup, co je? No dobré, no, tak už to nech. Prečo? Co máš za problém? Plaňky workbench dvakrát, no. Mám workbench. Ale tady krásný workbench je. Ne! Remove wooden ball, nechci. Máš workbench, tak makej. Ne, ono to je asi to, že to bude makat teprve, ne? Že jo? Když to dám na sebe, zmizí mi to? On to musí normálně vyrobit ten trpaj. Aha! Jo jasný, ono k tomu teprve nastane. Ne, nenastane. Tak teď jsem z toho jelen. Jak bude makat? Jak bude makat? Na to potřebuji water a jako já už chci to jako... Plaňky? No tak asi budou makat. No dobrý, takže potřebuji víc si do části, jak já se můžu teď nalevlit. Já se ničím nenalevlím a za 3.50 tady máme útok. Tam timer works, plaňky. Bucket. Na co je tohleto? To je jako místo sekerky?
To už je pak specializace asi, že jo, že budu mít speciálně někoho na řezivo a tak dále. A tím nemyslím holky, hahaha. Jak to, že Android, tak jo, zase tady to. No, ten jak má tu mejsku od toho kostlivce, tak to jde celkem snadno. Blbý je, že ono toho, teď vidíme pohled na všechny mé trpaslíky, jako makají, jak vidíme. Teď je to takový rozčtverečkovaný, nejde to taková krásná grafika, jak vidíte. A úplně tady dole údajně, to je fakt krátký svět. Tam dole jsem viděl, takže v podstatě takhle vidíte jeden konec světa, druhý konec světa, takže to ještě než dohrajem, tady vidíme můj domeček. Tak, a tam dole jsou taky nějaký, jako třeba v Minecraftu, forest. Mám maká, takže musí fakt makat, to se mi líbí. Takže tady bude třeba nalevo dílna, tady na to bude žrádelna, tady budou spací místnosti a tak dále, když ono se to vyvine natolik, tyjo, že asi budeme muset více a více rozšiřovat. No to skutečně, tyjo, když se to dělá postupně, tak je to nadlouho jak blázen, no. Budu muset celý tady to zlikvidovat, zase to mi štve asi na tom nejvíc. Jelikož to je vždycky taková práce. Hele. Knížka byla. No, doufám, že do toho dodají na Steamu achievementy, bylo by to docela sympatické. Tak, no říkej mi, kolik těch planě chceš do pytle. Prečo? Proč se na to vykašlal ten šmejt? Co je? Jasný, nějaký nový věcičky, ale to mě nezajímá. Mě spíš zajímá, proč se na to vykašlal a nerobí dál. Já potřebuji ten bucket do pytle. No, tohle všechno mám, ale nemám nic jiného. Kam to padá vůbec z plaňky? Semhle. No, ty vado, ty jsi trouba. Ježišmarja, on ještě rozrobí. Oni mají moc úkolů, abych je mohl všechny stáhnout. Aha, třeba na tuhle ovci tu teď nepotřebuji vůbec, vypni. Ne. Do pytli. A nebo jo, tak už jí umla, když už na ní útočíš, ale ten neší. Hele. Jak mu vždycky zdrhne. No. Ježišmarja. Ale hele, vypadl z něj nějaký vák, znívák ještě nějaký. On to tam nechá, ne? Ježiši. Já potřebuji hlavně, aby tady začali robiť. Já nemůžu jinudy stáhnout. Já na to kašlete, to je zbytečný úkol momentálně. Tady je cesta dál někam do hlubin. A co je tohle? To je zase ten iron, ten budeme nutně potřebovat, ale. Ten bude fakt nutně potřeba, takže já jsem myslel, kdo ví, jak nebudu progresovat, to zatím velký huby. Ale ty backpacky jsou důležitý, oni toho pak nesou mnohem více. Jo, ale ten už robí. Backpack, kdo nemá backpack? Máš backpack? Jeden backpack chybí. Takže ho jdeme vyrobit. Kde je kráv do pytla? Se musím kliknout tady třeba na tohle, že? Fuck it, takhle craft a backpack, co na ně potřebuješ? Jednu tu vlnu bych měl momentálně mít. Šup a backpack honem. Ať makaje nestrácí čas. Jo, takhle čtyři a hustý. Ono je zase dobře, že vidíte ty začátky a že pak nebudete to z toho tolik překvapený jako já, když jsem to poprvé zapnul, ale fakt docela dobře snadno se to učí. Není to nic zvlášť těžkého. Tak, skvělé. Climber, to zatím nic nemám. Jako, že umí dobře lézt, no tak. Žádné jiné specializace zatím dávat nemusím. Co tady s tím? Co ty se vůbec lezeš, co sem jdeš dělat? To by mě docela zajímalo. Jo, odnášet ty věci, no. Mohl bys být rychlejší, ale. Jako co si tímhle chtěl dokázat? Jo, on musel skočit dolů, on tam měl ty surovinky. Tady to kapku prosekali, skvěle, a zase začíná být tma. A já nemám ani ten bucket do pytle. A už bych ho mohl udělat konečně, že jo? Kolik na něj je potřeba? 4, ty jo. 4 ty plaňky, že jo? Ne, 3, to máme, to dáme. Hop. Hop. Hop, nejli.
Máme bucket, oh yeah, fuck yeah. Máme dokonce tři buckety, ale on je musí ještě vyrobit. To je hustý, to mají hustě udělaný, takže musíme... Plán se udělat do budoucna, dílnu a... novou žrádelnu. A mě zajímá, kde se ten portál otevře teď. Jo, on ještě není otevřený, ale za chvilinku to bude. To já tu vodu vemu tady jednoduše, to bude nejsnažší. Oh yeah, hele, tady. Fuck. Oni jedou hned fláka. To je respawn kill v podstatě. Oh fuck, ale tenhle je silný nějaký. Oni jsou tak blbí, že nic ne... Wow. Jenže oni jsou tak blbí, že... Je se sakali pomalu hned. Jděte jim pomoci. Oh fuck, tady ten je hodně silnej. Do pytle. Tohle je doslova v pytli. A trpasličí posily nikde. Domů, honem domů. Utíkej domů. Ne. První mrtvý, jakže nevěděl, kde je hobet. Oni mají, oni mají přidělený postel. Ty pěkně na houby, oni mají přidělený. Oni jak mají přidělený postele, tyjo, tak on neví, on nemohl najít cestu domů a tím jsem u něj přišel, to mě naštvalo, víš co? Oh fuck, to nevypadá dobře. Ten už utek. No tak ho se sekej. No tak, poslední. Oh yeah, a boss je mrtvej, aspoň nějakej. Dělejte, než to zničí. Super, level up, můžu jich mít konečně až 8, hodně postelí, tady mám ty jednoznačně využiju a kvart krystaly, který nevím k čemu jsou momentálně. Ale... Bohužel, přišli jsme od prvního, ale tak zase po takové době, to si myslím, že to není zpět svostuda. A zjistil jsem jednu věc, ty dveře můžou být otevřený, oni přesto stejnak neprojdou. Ach jo, škoda od toho jednoho, ale tak... Chybama se člověk učí, jak se říká. Takže počkej, já tady potřebuju dát ty postýlky, ale... Oni jinak fakt nebudou... Oni prostě... Seknu a hned pomoct! Oni jinak fakt nebudou spát prostě. A hlavně budou chcípat, což mi štve nejvíc, asi tak. Oh yeah. Tak pozbírejte všechno, co nám tady nechali, pánové. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže ji budu moc mít celkem 8, takže musím ještě tady... Ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nechcete spát vedle sebe nějak? Co, kapinku trpasličího teplíčka? OK, už jich mají 8, takže budou moc tady krásně spát. A ponaučil jsem se z té chyby, aspoň vím, že toto už ne. Oh fuck, to jsem nechtěl. Tak, vypadni. Takže, a on se nám respawne, jenom bude mít houby podle toho, co jsem tak zjistil z komentářů. Takže jdeme craftit, konečně můžu nový, můžeme už tohleto teda? Ne, já musím nejdřív udělat ten, oh, iron boots, ty vado, to bude dobrý jak dobytek. Počkej, ten bucket už máme, že jo, takže můžu ekvipovat, nebo nemůžu, nebo ten bucket si prostě vemou. Teď jsem z toho zmatený lehce, kde mám ty bakety? Když jsem to vytvořil. Tady to není, tady není baket, tady je. Jo, a jak to mám použít? Jo, takže oni si to asi automaticky vemou.
Jo, oni si to automaticky vemou, takže super, takže budeme čorovat vodu. A z toho budeme moct postavit tu další věc. A za 48 minut další útok. Tady ten útok byl bohužel už docela tvrdý, ale já jsem hloupý. Já nevěděl, že musím mít tolik postelí. Já myslel, že prostě si ty věci jenom odloží a mně to nedošlo, že ta postel už je použitá. Sesekejte ho. Škoda. Škoda, nic z něj nebude. Ale nevadí. Takže čorněte tu vodu, chci postavit aspoň nějaký progres dneska. I když progres jsme udělali, level upnuli jsme. Oh je, jak to normálně, tyjo. Hustý, to celý vylovím a tu rybu, kašlu na rybu. Počkej, kam s tím jdeš? Jo, oni nejsou blbí, oni když ještě můžou, tak prostě tady ještě odnesou věci. Aspoň něco. Takže budeme mít vodu. A z vody můžu už udělat workbench, že jo? Teda smithy. Water. Jo, coal mám, stone mám taky údajně. Takže super. Jenom potřebuju, budu muset tady asi... teď otázka, kde dělat kovárnu. Asi udělám možná podzemní kovárnu. Asi jo. Budeme muset udělat podzemní kovárnu. Já nevím, kam bych ji teď lépe dal a... asi tady dole budou dílny, jak to tak vidím. To bude nejefektivnější. Tady bude žrádelna pak nová. Ta voda nevysychá, to je docela dobrý. Jo, ty vemeš poslední bůčky. A... takže tady bude nová kovárna. Tady to už vysekávat nejde, já vám sem udělám... může být žebřík na tomhle, může, jo. Uděláme pak někdy lepší, ale aspoň zatím pro ten pocit, že to máme. Tak. Ale... proč už tam nemají ty svoje to bágle? Jo, oni se aspoň si jdou automaticky restnou, když potřebujou. Takže jo, takže doufám, to ještě stihnou vysekat a... počkej, už můžu craftit? Tady ta slime torch, to jsem nikdy neskusil, ta svítí víc? Jenom asi svítí zeleně. Jasně, už máme tu vodu. Byl u ní vykřičník, jelikož jsem to ještě neviděl. A... takže já jdu postavit... to smithy. Tak šup, já chci vidět, co na to potřebuju. Tohle... iron ore... coal... what the f... neudělal jsem to dobře, ne, dva kouly, aha... a stone... what the fuck, co jsem udělal blbě? Něco jsem udělal blbě? Ježiš, proč jsem tam dával ten coal? Asi říkal, že jsem nějaký blbec, prostě blbec, tak... ok... OK, a máme ji. Mám ji automaticky. Já jsem si ji nevzal do inventáře, já jsem tupej. Tak. Hop. Přetáhneme. Jen co to tady vyseká, tak to ještě pochodně. Ježiš, já nemám už ani pochodně. Je chrápne. Chci pochodně ještě vycraftit do pytlíka. Jo, to je ten rezín, tady se, to je ta smůla, nebo co to je. Takový nezvyk to nedělat s koulem, jako to bylo v Minecraftu. Hop, ty se nestratěj nikdy. A něco to tady vysekajte. To tam dáme, už máme 8. Doufám, že napadne si vzít ty nový postele. Super. A sem dáme ten... tu smithy, tu pec. Nice. Ale ono mi se utýká dolů. Ono to zase porostou tady ty hajzlové. Ale pavouček, toho jsem ještě neviděl. Takže, control... hop. Tak, skvělý, tady bude pec, ještě ji osvětlím tady. Tady to bude samozřejmě lepší, jo, ale prostě... momentálně to nemohu udělat jinak.
Tady bude celá nějaká dílna, tady ten spodek bude celá dílna a bude to. Ono se to nejspíš proto najde využití. Jo, vy zase jdete pro tu vodu, co? What the fuck, co děláš? Jo, a moje norma si na to jednu, tak to se nestratí aspoň. Tak, skvělý, máme to. A můžeme vycraftit... Ale mám nový vajca. Můžeme vycraftit... Co já vlastně chci vycraftit? Ten Iron Pickaxe, jelikož jsem chtěl aspoň kapku progresu, ten se teda nakonec udělali sami beze mě. A už to můžu dělat úplně, jo, už je to úplně vidět. Takže... Hop. Hop, já jsem chtěl sekerky, ale dělat původně co? Ale zase ten pickaxe bude snažší. Bude snažší na to těžení. Tak, jo, ale musí to zarobit. Kolik ještě můžu? Tak. Bomba. Takže je to v plánu, doufám, že to zarobí. Jak to poznám? Jo, je to tady normálně jako, že na tom budou makat. Skvělý, takže budeme upgradeovat a budeme muset příště někam sem dolů a budeme se zase těšit, jenže já jsem chtěl víc progresu. A chtěl jsem udělat aspoň tu Advanced Ironworks, ale k tomu jsem teprve v podstatě dneska získal přístup. Ale aspoň že to, že jo. A nateklo mi doby. Trpajzíci by měli vzít koště hezky a... Hezky to vytřít. Ježiš, ten chrápe, to nedá se poslouchat. A vytřít. Tady je coal, ok. Jaký na nějaký průzkum by to někdy chtělo jít, ale... Ale to bylo se prase. Tady jsou normálně regulérně topí prase, tady jsou hřbitůvky. Tady je konec světa, jestli to dobře chápu. Úplně nějaká super, nějaký super kámen, jde to ničit? Nejde. To je něco jako bedrock asi. Takže pomalinku, ale jistě se rozvětvujeme, jak je tu tadyhle vidět. A já si myslím, že pro dnešek a pro dnešní díl to bohatě stačilo, udrazili jsme další útok. Jeden nám zemřel, mám tady manu, kterou jsem zatím ještě vůbec nepoužíval. Ale, task complete. Udělej blacksmith, prostě kovárnu, stavu blablabla, udělej si silnější armor a všechno možné. Dostanu jedný hřebík a jeden žebřík, tak to je fakt dobrý deal. To se fakt vyplatilo, to jsem dostal už lepší věci na začátku. Takže tady to předěláme hezky celý na dílnu, příštím dílem, vysekat. A novou žrádelnu budu muset dělat, jelikož mi za chvilinku asi... Oh, takový frajer, ne? To je ten novej, ne? Po celém sole. Ukaž se úplně, ty vado. Ten jde hned do jobu, tu. Ty jsi týpek, počkej, ti hned něco dám. A ty nechodíš úplně s holým zadkem. Tak, aspoň tohle. Než vylepšíme na ten iron. Tak, ale armor, ale úplně všechno. Jo, já mám iron boot. Tak si je zaslouží, či jsi novej. A tohle ti nechám, nebo ne, dám, uděláme z tebe křemílka úplnýho. Dobře. Takže takhle, to by bylo pro dnešek všechno, příště budeme vylepšovat. Ale budu už normálně kovat, ještě necháme dokovat. Takže tady je to příště, udělal bych to asi celý takhle od tohohle oblouku, ať je to pod celým tím domem. A nějak to tu zabezpečit, ale... Já lepší voly zatím nemůžu dělat, lepší stěny, kameny, že bych udělal už kámen pro lepší komfort, ale on to je jedno, on zatím stačí dřevo, předělat to půjde vždycky. A to je teda pro dnešek všechno, ukázal jsem vám další věci, jeden level up, progres se úplně nestihnul, takže příště. A já vám teda děkuji za skouknutí, mějte se moc hezky a zatím ahoj.